Tak hezký odpoledne, slečno. Jo, děkuju. Tak já se pro začátek zeptám na vaše křestní jméno. Vendula. Vendulka. Dlouho tady Vendulku Vendula. Teďko to je sama Lucka, Katka, Peťa, Zuzka, Tereza. Tak jo. A řekněte mi, Vendulko, odkud jste za námi přijela? Z Prahy. Jste rodilá Pražečka? Zajímalo by mě, kolik vám je let? 28. A momentálně jste v takovém věku, kdy bych řekla, že ještě i spousta lidí studuje. Věnujete se třeba studiu nebo plně práce? Ne. Plně práce? Jedná se, co se týče práce, všechno v okolí téhleté branže, nebo máte jakoby nějakou i normální práci? Ne. Všechno, jakoby, co se týče focení. Prozradíte, jak máte partnera nebo děti? Ano, přítele. Plánujete rodinu? Ano, ale ne teď. To je hezký. A zeptám se, co se týče třeba koníčku, když fakt máte čas, nemusíte být pochopitelně v práci, nemáte nějaké povinnosti, tak co vás zabaví, Vendulko? No nic, odpočívat. Odpočívat, chodit do kina. Jo. No. To znám. Zeptala bych se, dejme tomu, dokážete být v práci průbojná? To nevím, nemůžu říct. Těžko říct. No, ono spíše, když bych zkonkretizovala tu otázku, tak pokud, dejme tomu, v té práci chcete něčeho dosáhnout nebo něco získat, tak jestli si dokážete zatím mít? No, jako asi se snažím, jako každý člověk, ale jako nevím, jestli to jako po každý dokážu dotáhnout do konce. Teď se zeptám na takovou věc, kdy jsem zjistila, že teda, nevím, z jakého důvodu prostě pro dnešní holky, když prostě tady více nemyslí kočky, tak myslím si, že každá ženská by měla mít nějaký takový zdravý sebevědomí. Hlavně pro tuto práci. Tato práce je hlavně specifická tím, že člověk prodává a jde na trh s tím, jak vypadá. To, jaký je, už spíš je jiná jakoby váze, protože to už záleží spíše na domluvě, spolupráci a teda. Ale pokud se bavíme opravdu vloženě o tom prodeji na trh, člověk se musí v něčem věřit, musí být přesvědčený nebo mít v něčem prostě jistotu, že prodejnej bude. Tudíž bych od vás chtěla slyšet, co vy sama o sobě dokážete říct, že je jakoby taková vaše přednost, co se týče vizáže. Takže otázka zní, čím si myslíte, že jste vizáže zajímavá pro okolí? Ježiš, tak to... A nemusíte to brát vůbec jako vychvalování, jo? Co si opravdu myslíte, že by... Jako myslím si spíš jako asi celek, jako nemůžu, každý má jiný vkus, takže nemůžu říct, že jako se jako někomu líbím nebo nelíbím. Ale myslím si jako celek, že se o sebe snažím jakoby starat, být upravená. A i když třeba nemám tohle hezký nebo tamto, tak třeba dohromady prostě to dělá upravený vzhled a to si myslím třeba, že upoutá tu pozornost. Na té moc hezky udělaný vlásky. Děkuji. Když vám to sluší, opravdu jsem mluvila viděla tak vyvedený malý. Děkuju. No, tak třeba tak. Vlastně jsou fakt jako hezký. Určitě. Zeptala bych se, jste mladá kočka, určitě máte nějaké třeba životní sny. Něco, co byste si jednou chtěla splnit, ať už je to něco většího nebo menšího. No, tak já bych chtěla mít rodinu, děti, chtěla bych mít barák a prostě takový ten klidný život prostě s těma dětma někde prostě v hezkým baráčku. Takže to je asi takový rodinný sen, jo. Řekněte mi, co jazyky, jakými se domluvíte? Já se dorozumím anglicky a rozumím jako německy, ale už je to jako horší s tím mluvením, protože jak se spíš soustředím na tu angličtinu, tak se mi do té němčiny začne vždycky plést angličtina. Jo, taky jsem to tak měla. Zajímalo by mě, co se týče jakoby péče o tělo, protože tady ta branže, jak jsem říkala, je specifická tím, že člověk na prodej s tím tělem. Takže to tělo pochopitelně na tu práci musí přijít nějakým stavem. Člověk přijde rostlej, chlupatej, smrdlavej, špinavý, já nevím, co všechno. Ale kromě klasické té kosmetiky, hygieny a líčení u ženských, co se týče, tak úpravy typu udělaný nechty, proložený vlastně solárkou, udělaný prsa, zvětšení nebo zmenšení, řasy, kérky, piercingy, já nevím, co ještě všechno existuje. Co všechno jste vyzkoušela nebo podstoupila? Nebo... No, já jsem toho moc nepodstoupila, já jako chodím
na Melír, chodím na solárko jednou týdně a mám nechty udělaný, ale jinak jako jsem nepodstoupila žádnou jakoby operaci nebo něco takového. Leda chodím na nějaký masáže, na procedury prostě na zpevnění těla. Tak to je asi. No to je třeba, ale ten relax je hodně důležitý. No, člověk hodně zná psychicky a potom to, jak se člověk cítí, se vám jde hodně vyzařuje to na ostatní lidi v okolí. Určitě. Zeptám se, co pro vás bylo takovým nejhlavnějším podnětem, že byste zkusila erotiku? No, tak... Nebo jak je to dávno, s čím jste začala? No, tak je to, já jsem začala před 7 lety, začala jsem s focením softu a u toho jsem i skončila. Nikam dál jsem nedošla a hlavní podnět proto byl samozřejmě peníze. A potom jako už se to nabalovalo, že jsem se prostě naučila tím jako cestování samozřejmě, jazyk jsem se naučila, prostě spoustu kamarádek jsem potkala při téhle práci, dobrý lidi, pěkný místa, jako je to stres a všechno. Jaké zajímavé destinace jste třeba navštívila? Já jezdím spíš po Evropě, ale když jsem byla někde dál, tak třeba Dominikánská republika. Ale jinak jako takhle spíš Evropu, pořád ty stejné místa. Nebo na Kypru. Jste říkala Venulko, že se začínala softama, skončila jste softama. Jaký máte názor na točení erotiky typu lesbička a hardy? No, mně osobně to nevadí, samozřejmě to je jasný, že ne, protože já to beru úplně jinak. Já prostě vím, že všechno, co se točí kolem toho, je jako ve většinou mě případů práce. Takže jako mě je úplně jedno, kdo co dělá. Chci každý dělat, co chce. Já to třeba dělat nechci, necítím se na to a jako vydělám si i takhle, ale prostě beru to jako práci. Mám tam spoustu kamarádek, který vlastně dělají ty lesbíčka, hardko a prostě vím, že to prostě mají jako práci, takže jako já na to nemůžu mít žádný jiný pohled, než prostě, že to je práce jako každá jiná, protože jsem v tom biznisu a vím prostě, jak to chodí, takže to je můj pohled na to. Dobře. A nikdy byste teda nechtěla zkusit natáčení s mužem? Nechtěla. Příčí. Jako příčí se mi to z toho důvodu, já bych to prostě nechtěla, jako není to nic pro mě a nechtěla bych být někde takhle natočená a už je to prostě na mě jako zase jiný level, už je to na mě moc, jako nechtěla bych, no. Co se týče erotiky, kterou vy se jakoby chcete zabývat a zabýváte se, je to sice soft erotika, ale je to erotika. Nevím, jestli říkat bohužel, nebo pro někoho bohu dík, Česká republika, Češi jsou v tomhletom těžko říct přesně specifikovat jací, ale prostě všichni na to koukají, ale všichni na to každou tenhle úskutím prostě odsoudit. No, samozřejmě. Nebo takhle. S tímhletím souvisí otázka, jestli jste přemýšlela někdy, i přesto, že děláte soft erotiku, děláte prostě hardcore, ale i přesto, že děláte ten soft, takže nějaký špatný odraz do budoucna. Děláte to ale 7 let, což je jako taky chvalihodná doba, protože ne každý se udrží. Znám to, někdo se obtočí, už u něho zájem není. Člověk fakt jako musí vypadat pořád dobře, pořád na sobě makat, aby si pochopitelně to dlouho udržel. Takže mě by taky zajímalo, jak vy na to máte pohled a hlavně co se týče toho odrazu do budoucna, jste nad tím uvažovala. No, tak to je jasné, že jsem nad tím uvažovala jako teď vlastně v té přítomnosti, tak vlastně všichni ty mý blízký, tak ví, co dělám. Vím, že pro lidi, kteří nejsou zasvěcený v téhle branži, takže to samozřejmě i pro ty mý známí, že není, že by mě odsoudili, ale jako ví, že to prostě není jako úplně tak asi pro ně normální, ale prostě tak jako všichni víme, co dělám a bereme to prostě jako normální mojí práci a už jak je to dlouho, tak je na to každý zvyklý. No a do té budoucnosti prostě jako je mi jasný, že třeba jakoby někdy se s tím někde někdo setká a asi to odsoudí. Teď v tuhle chvíli mě to jakoby nevadí. Já si prostě stojím jakoby za tím, že prostě pro mě to je jakoby normální věc a kdo mě odsoudí bez toho, aby mě poznal, tak prostě jeho problém. Jako já si myslím, že zase tak něco hroznýho nedělám.
protože když se podívám kolem sebe, tak dělají lidi horší věci. To každopádně akorát člověk neví, jakého blbce. No, tak to je jasné, ale tak jako s těma se setkáváme vlastně pořád s takovýma blbcema. A to prostě musí člověk ignorovat, protože jako prostě když ten člověk chce si něco myslet, tak si to myslet bude a prostě je to jeho vůle, tak každý se rozhodne, jak chce. Co váš partner podporuje vás to? Jo, tak jako ne, že by mě podporoval, jak říkám, prostě bereme to jako úplně normální, jako já v tom nevidím opravdu nic jiného. Není z branže, není. Ale tak prostě začali jsme spolu vlastně, když už jsem fotila, takže jemu to jakoby nevadí. Já mu prostě vyprávím kolikrát prostě všechny příhody, všechno. Takže prostě ví, jak to chodí a jako přesně ví, že to je prostě jenom práce, nic jiného. Takže... Je důležité to brát jako práci a ne každý právě chlapy, proto mají velmi málo kdo pochopení, protože když si to fakt neskusí a nevidí, že prostě... No, to je většinou, co se týče toho, ten soft ani ještě tak ne, ale když se potom to slovičko ještě taky jakž tak ne, ale ty lesbička s hardkem už, pokud chlap prostě nedokáže pochopit, že je to fakt práce, když je to prostě o sexu. Jo. To je jasné. To je prostě nevysvětlitelná záležitost. Jo, ale já to jakoby zase tady v tom hardku to jako na jednu stranu chápu, protože jako jasný, je to práce, pro tu holku to jako si všechno uvědomu, ale sama nedokážu říct, asi kdybych měla přítele, který by to hardko dělal, tak asi bych jako taky k tomu nebyla tak tolerantní, protože prostě to je lidský, ta žárlivost a jako ten člověk musí mít opravdu nad tím nadhled a většinou si myslím, že takový vztah někdo jako z branže, z hardka a někdo prostě z ulice jako moc asi fungovat dohromady nebude, že jako většinou se pochopí dva, co opravdu to hardko dělali nebo dělají oba dva. To je můj názor, jako já bych to asi taky jako neskousla, ale tady to je zase prostě jakoby soft, ví každý, že tam jakoby nedělám nic s chlapem, takže jako není proč zase